Tak jsme tady. A dneska se budou vyvážet podlahy. Dřívíčko jsme složili, to už jste viděli, hnedka ze začátku. Takže my si teďka dáme kafičko. A pak vám něco ukážu. To budete koukat. No, kafičko proběhlo úspěšně. No. Verča to teda ještě dodělává. No ale, co? A já tady mám. Olejový chladič na bagřík. Nebo spíš teda chladič hydraulického oleje. Jo, takže já to musím nějakým způsobem pozapojovat, nějak to tam namontovat, jo. Tady je pojistka. Tady je vlastně čidlo, že jo, který to spíná všechno. Tady máme větráček, saharu, nebo co tomu říká. A já to musím teďka nějakým způsobem vlastně na tom bagříku přepojit ty hadice, jo. Oni mi to teda očíslovali, že by mě to mělo sedět na čísla, jo, takže jsem zvědavej, jak to všechno dopadne. Že Verča mi to tam pomůže přidržet a já už si to pak jenom pozapojuju. Protože já teďka budu u známýho. Dva, možná tři dny bagříkovat. Taková protislužba. A ono, když se začne oteplovat, nebo když jsou nějaký tepla, jo, tak on se začne přehřívat ten bagřík, nebo spíš ten volej. A přestane jakoby... Přestane to mít takovou jakoby účinnost, jo, ten volej bych řekl, jakože už začne ztrácet jakoby výkon. No a taky to rozhodně není dobrý, když se to přehřívá, že jo. Takže proto jsme to pořídili. A samozřejmě, protože tady nás ještě čeká hromadu bagříkování a ono, a i když tady jsem dělal ten dvůr, tak i tak jsem musel dávat pauzy, protože se to přehřívalo.
dlouhý časozběr. Já jsem totiž nečekal, že to bude trvat tak dlouho, tak jsem to dal jakoby pomale. No a takhle to dopadlo. No. Takže to mám namontovaný. Jo? Vlastně chlazení hydraulického oleje. Ještě musím teda doladit elektriku doma. Jakoby zapojit znova, protože tady se mi to moc nevydařilo a nemám tady na to věci. Jsem si nevzal, takže si ještě přepojím elektriku. Takže budu odvážet, což bude za pár dní. A jinak je to vlastně teďka tak, jak by to mělo být. Jo? Vlastně tyhle ty dvě hadice, ty jsou jakoby přívodní. Jo? Tady se to ochladí. Tady je to čidlo, co spíná vlastně ten ventilátor, když je vysoká teplota oleje, a tady tou hadicou, tou se to zase vrací zpátky tamhle do nádrže. No. Tak. A jinak Verča, jak jste viděli, tak tady sdíla. Ona totiž dostala jasný úkol, jo. Ty cihle, co tady byly, odrovnat a nebo narovnat někam prostě bokem, ať já tady můžu hrabat, jo. Ale ona ne, že chce zdít, tak zdíla a úplně sama, jo. Všechno si to namíchala, vystavěla. Já jsem ji akorát vyrval tady vlastně ty dvě cihly na to provázání. Jo. No a já teďka si ven přistavím valínku a udělám si tady místečko a začnu tady to strhávat, tu podlahu. No. Jelikož to trvalo díl, jak jsem myslel, takže nevím, jestli to dneska stihnu všechno vyvozit. No. Což je nemilé, protože bagřík odjíždí. A párkrát tady asi s náma nebude. Takže si budeme muset najít jinou práci. No. A nevadí, když tak můžeme třeba tady, že jo, to rozdít. No, takže Verče na zahradě, já si to tady jdu pouklizet a tak se zase ozvu. Třetí valínka, co teďka budu odvážet. Pěkně naložená, jo? Pěkně naložená. A ty trubky jsem tady vyhrabal. Jsou ty trubky, jak je tamhle ta, jo? Tak tady prostě pokračovali. Byly tady tři a tady, nevím, jestli tady byly taky další tři, jo? A šlo to pod týma dveřima vlastně pryč, až někam tamhle na ten roh. A to mělo odpad vlastně k umyvadlu, jo. Takže tam ty už jsou vykopaný a tady vlastně zůstaly ty tři. No a tamhle do ty trubky jsem si myslel, že strčím tady tu trubku na ten kondenzát, tamhle jak je. Jenomže spodek tyhle ty trubky je o 5 cm hloubějc jak spodek tyhle trubky. Což znamená, že to budu muset celý vysekat a tu trubku vlastně prostě vyhodím, že jo? A tu trubku na ten kondenzát musím dát ještě tak aspoň 10 cm vlastně pod hranu tady ty trubky, jo? Nebo pod 10 cm pod tu trubku prostě. No, to je nemilé. To je nemilé, no. Jinak mám skoro půlku vyvezenou, jo, takže já to teďka odvezu. Udělám čtvrtou valínku a čtvrtou, možná ještě pátou odvezu, že bych jich odvezl pět dneska. Což asi určitě. A zbytek už se tady potom bude muset nějak doladit ručo, nebo nevím, uvidíme. Jak bagřík šlapé,
Olej mi nikde neteče, takže je to dobrý. A teď budeme čekat, jenom až budou pořádný hice, jestli to vlastně vůbec chladí. Asi tak nějak. Dobrý, tak já jedu k Sauserovi. Nebo než pojedu k Sauserovi, tak se vlastně podíváme, co dělá Verča. Když nám tam tak pěkně zazdila ty dveře, tak se podíváme, co tady holčina chystá. Tak, Veru, povídej. Tady jsem nasadila už cibulku. Máme dva druhy. Je tady šetaná a Stuttgart. Takže tři řádky šetany a tři řádky Stuttgartu a uvidíme, co bude lepší. Tady já mám česnek vylezlej. Jo, jo, ten nám roste pěkně už. Kromě jednoho, myslím, vyrostly všechny. No, jinak je 22. března. Března. Akorát nevím, jestli je přesně 22. ale asi tak nějak. Je. Je? Jo. Takže budeme doufat, že nám ta cibulka nezmrzne. Jo, protože ještě docela brzo, no. Ale... Tak je toho jenom trošičku a zbytek budu pokračovat jindy. Jo, zbytek se bude pokračovat, až bude ten správný čas. No, tohle je taková jarní cibulka, hodně na jaře bude. Do polívečky. Až Verča nějakou udělá. Jo, jo. No a já už teďka teda fakt valím k Sauserovi. Lidičky, sluníčko zapadá. 6 hodin. Přesně. Valínka uklízená. Bagřík připravený k odvozu. Na pár dní si ho vezmu domů. A tady to máme vlastně pohrabaný všechno. Zatím tak nějak nahrubo jenom. Támhle mi zbývá ještě trošičku dohrabat, ale to já si dohrabu ručo, protože většina si myslím, že tady zůstane. Jo, že akorát vyzbírám ty šutry a zbytek tady rozhrnu, protože jsem třeba tady jsem zbytečně hluboko. Jo, tamhle vzadu taky budu určitě zbytečně hluboko. Tady jsem si to takhle trošičku prohrábl. Trubku jsem urval. A teďka tady budu kutat, no. Takže dnešek je za námi. No. Já jsem si namontoval chlazení, pěkně jsem si zabagřikoval. Verča si pěkně zazahradničila. A tamhle zazdívala ty dveře. Moc, moc hezky, šikula. No. Tak a teďka už jenom pozavíráme okna, protože větráme. No, takže to je pro tohle video vše. Takže se u dalšího videa ahoj. Ahoj. No, tady bude někde Instagram, nebo tady nade mnou, nevím, někde bude Instagram. Kdo chce, může koukat. Takže odběry, palce nahoru, zvonečky. Ahoj.